Hello everybody, já jsem Fitolo a já vás tady vítám dalšího videa. A opět je to Assassin's Creed 2, já jsem se pokusil trošku přenastavit ten zvuk, protože v minulém díle jsem nebyl skoro slyšet. Ale tak uvidíme, jak to poběží v tomhle díle. Já jsem si hlavně dal blíž k puse mikrofon, takže asi tak. Tak a jdeme rovnou do animu. Jdeme rovnou do animu. So how does this work? Of course. Deep breath. Ah! Oh, what are you, a tiny child? Sean! Well... Here we go! Okay, zase bych chtěl mít ten animus jako v reálném životě, to by bylo super. Představte si, že byste si chtěli prostě zahrát nějakou hru a jenom byste si vlezli do animu a mohli byste tam dělat, co byste chtěli. A akce dokončena v Uplay. No, tak to je okay. V pohodě. Mě má totiž Uplay hrozně rád. OK, Florentská republika, to zní velice zvláštně, zajímavě a super. Insieme per la vittoria! Sì, forza! Silenzio, my friends! Silenzio! Forza! Grazie! Do you know what brings us here tonight? Honor. Viere de Pazzi slanders my family's name and forces his own misery upon us. If we... Enough of your nonsense, Grullo! We were just talking about you. I'm surprised to see you here. I thought the Pazzi hired others to do their dirty work. It's your family that cries for guards when there's trouble. Afraid to handle things yourself? Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier. Uccidetelo! Tyjo, tohle to může nechat. Fakt, jako bych chvíli jízdu. No, to je dobrý. Jo, přesně tohle to jsem chtěl udělat. Jo, no promiň kámo, ale tohle to nerozdejkáš a ty taky ne, jako. Prostě už spadni někam do pryč. To co jen, tak No, správně, tak ještě trošku. Hej, behind you! Federico, what are you doing here? I wanted to see if baby brother had finally learned how to fight. And? You have style. But endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you. But už tady nikdo nebyl. Okay. Prostě spadni. Tak jo, to mám do značenýho, je toho, který je úplně nejdál. Jo, a vidíte, já jsem si myslel, že jsem to načasoval dobře, ten první úder. Jo, teď pomůže. Jo, tak už prostě spadni, nebudeš tady prostě po nikom házet kameru, chápeš to? No jinak, tohle to je jenom začátek té hry, protože už to samozřejmě probíhá jinak, ale jak víte, tak... Saltarem jsme sice začínali jakoby hned nabušení a potom by se dali, ale prostě začínáme nenabušení a budeme si svou pozici dobíjet postupně.
Candice! Your lip. Just a scratch. Let the doctor decide. It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours. Wasted it on women and wine, huh? I'd hardly call it wasted. Give me some florins, then. Or have you done the same? Search them. Mm-hmm. There's bound to be something in the pocket. Ty jo, ještě k tomu se z nás stanou hned zloději. Tak počkat, jak se okrádá. Jo, takhle, shift, jo. Dobře, tak tohle to je shift. Máme nazbírat samozřejmě jenom něco, ale já tady okradu úplně všechny, protože prostě jsem fitolo a musím mít úplně všechno. Tak. Va bene, that should be enough. Let's get out of here before the guards arrive. To sice asi bude dost. Ale to vůbec nevadí, protože my si to tady ještě probereme trošku. Zatím nechci žádný úkol, kámo. Já tady totiž potřebuju ještě pár lidíček okrást. Přesně tak. Tak, děkuji. Kam není to zase tak složitý to ukrádání, jak jsem si původně myslel. I když ono, to je hlavně daný tím, že už vím, že shift je prostě jakoby ta pravá ruka. Nevím, asi to nastavení budu muset trošku pozměnit, anebo to začít hrát. Tyjo, ale já jsem o tom přemýšlel, že bych to možná hrál s ovladačem, tuhletu hru. Možná třeba zítra. Jo, zítra, až bych natáčel. Tak já teda nevím, co budu natáčet za hru. Ale dneska ještě natočím pár dílů tohohle. Bez ovladače. Ale možná... Já mám dneska jasně čas a tohle už je druhý díl, co natáčím. Možná v příštím díle to zkusím s ovladačem, uvidím. Protože tato ta hra je původně dělaná na ovladač, že? No to je jedno. Ale já na ovladač vůbec nejse zvyklý v takovýhle hrách, takže uvidím. Ariezio, the sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep. Okay. Mám následovat Frederika k doktorovi. OK. Můžete mi říct, proč Frederico chodí takhle jako po střechách? Já teda vím, že jsme asasíni, ale... Okay. Ben trovato, doctor. Fratelli auditori, why am I not surprised? You've made quite a mess of yourself, young man. It's nothing, really. You must help him. That pretty face is his only asset. Fottiti. Kukám, chlapec se nezdáte, jo? Umí tak si taky pěkně zanadávat. Here we are. Now get out of here. Grazie. Grazie. This way. No, neboj se, určitě půjdu. Quite a night. Indeed. Ty jo, 2 kila. I only wish they were all as much fun. Nemusíte vážně. Oh, wait. They are. We should head home, Ezio. Okay. Father's sure to be wondering where we've gone. Yes. I'd rather avoid a lecture. Up for a little race, then? To where? Roof of that church. OK. Tak to bude zajímavé. On the count of three. Uno, due, tre. Baby brother still has much to learn. To víš, že jo. Come on, tartaruga. To ti nějak nevyšlo, ne, bratříčku?
Come on then, this way. Where are you going? Yeah. You'll see. To víš, že jo. Teď chceš po náskok důvěry, vážně? Ne, já jsem spadnul. Jaj, tudy se zase nedá lézt. Jinak samozřejmě, jak víte, z prvního dílu já zase budu dělat tu lézt všechno na 100% a budu se o to snažit, protože vím, že bude druhý večer jedna mise, kterou fakt jako dělat na 100% nechci, to vím už ne. A tohle není Brotherhood, takže můžu. Jakoby budu se o to snažit tu hru dělat na 100%, ale... All right. Enough of that. We really should head home. Let's go. Wait. What? Ezio, let Christina sleep. There will be time enough for that later. Okay. Poctěte krásnou Kristýnu ve spůči nečekanou návštěvou. Kristýna ve spůči. Tak, jinak tady si to můžeme synchronizovat, jako to bylo v prvním díle, máme tady ty vyhlídky, které nám odemknou určitou část jakoby města, tím, že nám jakoby ukáže, co v té části města je. A samozřejmě se vám rovnou omluvím, že zívám. Tohle mě trošku děsilo, že se z toho nasměroval. Keep looking! He couldn't have gotten far! Cože, když ti před chvilkou namlátil, ty už ho hledáš, jo? To je jedno, já půjdu po střechách normálně. Hop, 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 hop. Tak. Tohle bylo krásný. Krásný přelupání, ano, ano, to se můj mobil tady zlobí a na něm mám chtí zaplý stopky, takže je dost blízko, aby byl samozřejmě slyšet, píce. Kolik on se málem zabil. To není dobrý, teda, můžu říct. On mě viděl, někdo mě viděl. Ne, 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 ne. Tohle to nebylo dobrý. Tohle to nebylo dobrý. Já, abych to řekl úplně přesně, tohle to bylo hodně špatný. Jo, navíc jsem sebral něco, co jsem zase sbírat nechtěl, zase mi to pak a ta bedna tady naštěstí zůstává, takže ji pak aspoň uvidím, že je otevřená, protože pak samozřejmě budeme zase sbírat bedničky a dělat různý takovýhle věci. No a hlavně už jsem v oblasti, kde nemám zatím co dělat. Aha, jo, takže kudy se tam dá pořádně dostat? Tyjo, tohle bylo těsí, jakom bych se zabil, to mi věřte. Oh, Ezio, I should have known. May I come in? Fine, but only for a minute. A minute is all I need. Indeed. Well, wait, that came out wrong. Come here. Oh. Oh, it's you. Neříkej, ty. Ach jo. Takže v prvním díle se nám narodí miminko. A tady... Tyjo, co to sakra má být? Tohle není dobrý, Ezio, jako věř tomu, že jejímu tatínkovi se to nebude líbit, jako. Kristýna! Kristýna! Celia! Your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this? Perdonate, messere! Chiedo venia! I'll kill you! No, no, that's not necessary. Guards! Guards! Voglio la sua testa! There's really no need for violence.
Ne. Hlavně po mně nehoďte kámen nebo něco podobného, to by bylo fakt odvážné. A dobrý, zmizeli jsme, Tak oni už by o nás neměli vědět, samozřejmě. Tak, já se takhle hezky rozeběhnu a poběžím domů, tam. Tak, šup, se skočíme. Tak, a tady se Good morning, father. Come with me. Is something wrong? Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Vieri di Pazzi last night, and then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It reminds me of myself when I was your age. I assume these misadventures won't interfere with your work today. No, padre. Avete la mia parola. I've prepared some documents here for Lorenzo Di Medici to review. I need them delivered to him. With haste, father. Return to me when it's done. Okay. To zní velice dobře, samozřejmě ten úkol přijmeme, rovnou se na něj uvrhneme. Tak a kudy tudy do země zaslíbené, tudy po sloupu. Tak, šup. Tě, tenhle ten jejich dům, ten je fakt hroznej na tohle. No, to je jedno. Tak, hele, tady takhle poběžíme. Není tady někde třeba vyhlídka? Jo, tabulátorem se tohle to dělá. Je tady vyhlídka, já chci vyhlídku. Zajdeme si pro vyhlídku v dnešním díle ještě. A já myslím, že potom už bychom to mohli ukončit a to bude znamenat, že si nedám ten ovladač na příští díl, no to nebude. Já chci vyhlídku, všechny tři ty vyhlídky. Hej, můžeš tam prosím tě skočit, já vím, že se ti tam asi moc nechce a to máš blbý. Aha. Tak, tady skoč dolů, za chvilku se v tom ceně budeš válet ještě jednou. To vůbec to není divný, že polezu tady nahoru na kostel, to hej, okej, okay, takže jo, tady po těch dveřích, to mi říká tam ta rampa, že tady po dveřích to bude super. Tak, super. Jo, tudy to nejde, tak to zkusíme tudy. Jo, tady tudy to jde, dobře. Jo, takže takhle to funguje. Já jsem se na super nechtěl. Dobře. Kudy tudy? Tam na to okno by to mělo jít. Jo, já jsem si to myslel. Jo, takže takhle to funguje, ano, tady po oknech se taky dá lézt. No, je to zvláštní. Je to zvláštní, každopádně. Ačko mě zajímalo, kudy jako vejš, no. Jo, kdyby jako někdo zvednul hlavu nahoru, tak se mu asi nemusel úplně líbit, co tady s tím kostelem dělám. Vy můžete mi někdo říct, ale jak se tam mám dostat, sakra? Dobrý, takže jako dokázal jsem vylézt kamsi. Aha, tady, já jsem jenom vylézt celý barák, aby jsem zjistil, že musím tudy. Aha, tudy se dá vlézt dovnitř, to tady bude určitě otevřený z nějakého důvodu. Ale no, já jsem si to říkal, když už jsem tady, tak si to taky otevřu. 115 forintů. A tady dole nic není už?
tady se dá očividně jakoby vylézt, no. Hohoho, ještě jedna tajná bednička. A 95 forintů. No, ale každopádně ji budeme potřebovat tak jako tak. A navíc forinty se do začátku hodí, jak vidíte, tak prostě 100 forintů je pro nás spousta, spousta peněz. Tak, a tady takové hezky nahoru. Tak, už jsme tady. Tak, tohle to jsem přesně potřeboval. Tak, tady to takhle vyblezem, protože potřebujeme tyhle ty zavřené okénce tentokrát. Protože přes zavřené okénce se samozřejmě moc daleko nedostaneme. Tady už jsme skoro tam. Tohle ta věž byla fakt záludná, ale nakonec jsme ji zdolali. Já bych vážně chtěl mít svaly tohohle chlapíka. Tenhle ten chlapec, to je kulišák, tyjo. Fakt, že jo? Tak, tady se takhle krásně podíváme. A já vám tímto krásným pohledem děkuji, že jste zlíli tohleto video. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak se nezapojte kouknout na další moje video, ať už s Assassin's Creed nebo z nějaké jiné mojí série. A já se na vás z toho dalšího videa taky budu hrozně moc těšit, takže zatím se jo, nadá přátelé.